Daj si postupně nabíhaj. Pojď blíž. Cítíš ten beat? Tohle pro ty, co se nebojí pohnout. Dole. Ruce jdou nahoru, boky jdou níž. V tomhle rytmu se nestratíš. Teplota stoupá, v sále je hit. Neřeš nic jinýho, neřeš už nic. Tady musí být největší energie. Jenom tancuj, tancuj, neřeš čas. Tenhle dembow ovládne nás. Pohybuj se v bocích doleva a vpravo. Tohle je ta noc, co ti zamotá hlavu. Baila, mami, baila takhle dál. Jsi ta jediná, co vládne tenhle sál.